Dobrý den, jmenuji se Lenka Pospišilová a na zdejší obchodní akademii učím český jazyk a německý jazyk. To, že učím na obchodní akademii, mělo i svůj důvod, protože sama jsem absolventkou této školy. To asi tak znamená, že jsem původně neměla v úmyslu stát se učitelkou, ale tak nějak se to přihodilo, že jsem sice odmaturovala z odborných předmětů, ale zjistila jsem, že ta láska k češtině a k cizím jazykům je silnější. Kdyby se mě někdo zeptal, proč tu práci dělám, asi bych dlouho nepřemýšlela. Prostě mě baví, vidím v tom smysl, líbí se mi dennodenně mluvit o věcech, které mě zajímají, líbí se mi hledat stále nové metody, formy a líbí se mi pracovat s lidmi, s mladými lidmi, se kterými pracuju. Tak vybrala jsem si takové povolání, u kterého mi nevadí začínat den s myšlenkou, že jedu do práce, že jedu za studenty a že třeba ta hodina bude podobná, jako byla loni nebo předloni. Každá třída je jiná, každá situace je jiná a je to něco, co opravdu člověka obohatí, protože nejenom my předáváme informace a znalosti, ale učíme se dennodenně v každé hodině. Dostáváme zpětnou vazbu, dostáváme nové informace a to nás obohacuje. Proč jsem si vybrala český jazyk? Možná proto, že v češtině se schází spousta oborů, spousta informací. Když nad tím zamyslím, tak opravdu zmiňuji informace z dějepisu, zeměpisu, politiky, občanky. A i ti žáci mají široké znalosti a dokáží to sami propojit. Ráda bych, aby ti studenti, kteří se mnou setkají a absolvují se mnou tady ty 4 roky výuky, měli všeobecný rozhled, nejenom ten češtinářský, nejenom kde napsat jaké i a nejenom vědět, co napsala Němcová nebo Erben, ale dokázat to použít, dokázat si vytvořit takový ten nadhled, všeobecný přehled, aby se nemuseli stydět, až dojde k nějaké debatě, například zrovna o té Němcové nebo o Erbenovi, tak aby se nemuseli stydět sami něco říct, protože o tom něco ví. Když nazveme Čechy národem švejků, je to obrat, který se neustále někde vyskytuje, ale dokázali by to všichni nějak vysvětlit, pochopit a správně pochopit. A to jsou takové ty maličkosti, které bych ráda předala svým žákům, aby se zamysleli, aby se nebáli cokoliv říct, protože žádná odpověď není špatná. Akorát člověk musí přijít na to, proč nebyla zpráva zrovna v tuto chvíli, jaký byl impuls k té odpovědi. Dobrý den, mé jméno je Kristýna Ondruchová a jsem absolventka obchodní akademie v Prostějově. Nyní studuji na Univerzitě Palackého v Olomouci na bohemistice obor česká filologie se zaměřením na editorství. A právě pro toto zaměření mě inspirovala paní učitelka Lenka Pospíšilová, která je kantorkou právě na této škole. Byla jedním z nejvlivnějších lidí v mém životě a pro češtinu mě opravdu nadchla a myslím si, že dokáže vyvolat zájem i u lidí, kteří nemají až takové vlohy pro jazyky a takhle a chtěla bych jí za to vyjádřit svůj vděk. Myslím si, že je to krásné povolání. Někdo to nazývá posláním místo povoláním a možná na tom něco je. Člověk se musí učitelem narodit a musí to mít cílem ve svém životě, protože ta práce není jednoduchá a formovat mladou generaci je zodpovědná práce, ale přesto musím říct, že pro mě je to práce, kterou jsem si vybrala a jsem ráda, že jsem si ji vybrala. A pokud to půjde, tak v tomto duchu budu pokračovat dál a budu doufat, že stejně jako jsem právě kvůli tomuto jmenování četla krásné komentáře od svých studentů, tak komentáře podobného duchu budou následovat a že tam moje spolupráce se studenty bude i nadále pohodová, příjemná, přátelská a že se při ní studenti ode mě i něco dozví a naučí.